Dobrý den. Takže opravdu dnes má SDH Blurov premiéru a jedná se vlastně o soutěž v disciplínách CTIF, která se započítává do ligy. Jedná se o to, že zde běhají muži a ženy v klasických disciplínách, a to požárním útoku CTIF a ve štafetě CTIF. Pro fanoušky, kteří nejsou zběhlí v tomto sportu, co za disciplíny se dneska běhá a kolik máte účastníků v tomto prvním závodě? Tak přihlásilo se celkem 9 družstev, z toho 5 žen a 4 muži. A bude se běhat asi následovně na tartanové dráze do Šneku, se bude běhat štafeta CTIF a na hřišti se bude běhat požární útok CTIF. Tak my už víme, že na olympiádu pojedou právě dva bludovský týmy, jak z družstva žen, tak i z družstva dětí. Můžeme se zeptat, jak probíhají třeba přípravy na tuto akci? Tak máš pravdu, opravdu se nám podařilo postoupit v ženách. Ty trénují, protože děvčata jsou i na vysokých školách, takže trénují o víkendech. A potom také mladí hasiči, kteří teda trénují daleko častěji. A dokonce tady máme i minulý týden, tu byla reprezentace mladých hasičů ze 3 sborů. A vlastně takhle probíhají třeba 3denní tréninky reprezentace. Jelikož já teda prásknu, přípravy začaly teprve rok zpátky, že tahle ta myšlenka vznikla. Jaký jsou teda očekávání na olympiádě? Opravdu jsme se na to připravovali teprve od loňského roku, což teda klobouk dolů před dětima i před těma ženama. A u žen je to vlastně taková zkušená, protože to není tak jednoduché u žen skloubit, protože opravdu chodí do škol, některé už pracují. No, u těch dětí, k tomu by vám řekl víc můj syn, ale ten má ambice velký a k tomu taky přizpůsobuje vlastně úplně všechno, takže já doufám, že se mu to podaří. Vy jste včera vyhráli ve Vlčinově. Řekni mi, vy jste jeli z Ostravy, jeli jste přímo i z Vlčinova sem, nebo jste jeli zpátky do Ostravy? Určitě jeli jsme přímo sem, využili jsme té možnosti, nebyli jsme tady sami, přespávalo tady tuším 5 družstev, takže určitě to bylo fajn, přijeli jsme, dali jsme fotbálek, škoda, že počasí nevyšlo na nějaký grill, na nějaké posezení venku, ale využili jsme místní pouti, večer jsme byli na kolotočích a pak ještě nějaké pivko a myslím si, že to bylo fajn. Zároveň otázka na tělo, jak vy a přípravy na vilách, jak často trénujete? Pilujeme, snažíme se, hodně jsme na tom pracovali v zimě, kdy jsme měli možnost trénovat v garáži, a zádech jsme trénovali až 3x do týdne. A teď, když už se dá venku a chceme se slézt všichni, je to trošičku horší dát dokupy přece jenom 7 nebo 9 lidí na trénink. Není úplně jednoduché, ale snažíme se takovéhle tréninky dělat, řekněme, 3x do měsíce, plus potom každá ta skupina zvlášť. Jaké máte očekávání na právě letošní olympiádu? Víš co, Milhouse to byla naše první olympiáda a skončili jsme těsně na druhé příčce, když se tak vezmu, nebo jsme získali stříbrnou medaili, nicméně jsme byli jedno místo za tou zlatou, což nás trošičku mrzelo, ale byla to naše první takováto akce, to znamená letos bychom samozřejmě chtěli tu zlatou, nicméně bude to těžké určitě. Včera jste vyhráli ve Vlčinově, z Pískovky je to celkem velká štrka, jeli jste zpátky do Pískovky nebo jste tady přespávali? Vlastně v pátek jsme už vyjížděli, spali jsme ve Starém městě a pak jsme vlastně do Vlčinova jeli 30 minut a pak jsme ještě v sobotu vlastně přejížděli sem do Bludova a spali jsme tady v Bludově. Takže do Pískovky jsme se fakt nevraceli, to by byla pořádná štrka, to by se fakt ani nevyplatilo. My víme, že jste účastnice olympiády, u vás už je to takové známé. Jak probíhají přípravy na tuto olympiádu? Často trénujete třeba? Vlastně většina z nás už si pracuje, takže vlastně jak to jde, ale většinou se snažíme tak jednou týdně, ale bohužel jsou i vlastně holky, které to mají na směny, takže se to většinou, párkrát to nepovede, ale snažíme se tak jednou týdně, no, trénovat. Když jsme u toho té olympiády ještě, nemůžu si odpustit otázku, jaký máte očekávání? Tak vlastně před 4 rokama tak jsme se umístili na dobrý pozici, vlastně jsme měli tu zlatou medaili, a takže bychom to chtěli minimálně, to 6. takovýto místo bychom chtěli, no, na té olympiádě. No. Tak já vám přeju hodně štěstí a děkuji za rozhovor. Taky děkuji. To co ten druhý pokus?
Co? Dáte druhý pokus pořádně? Musíme. Jestli chceme něco dokazovat, tak musíme. A co v tom prvním pokusu? Co tam bylo? Koš nebyl pořádně napojený a rozpojil se nám jeden spojkový pár, když jsme nadzvedávali savice, takže se museli všichni vracet a provozní čas až 50. Špatný? Špatný. Co se nepovedlo? Ale strojník nám zaspal a neotevřel kohout u mašiny. 15 lidí uhořilo. A co štafeta? Tak to byla dobrá docela škoda. Co ty předávky? No tak, je to být i lepší. A tak bylo to jedno, že nám nepovedl útok, tak ta štafeta byla jen taková. A je to krátký je předávka? To jo, ale 10 metrů, no. Musíme si to hlídat. Už to ne, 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 ne,